to je Feroplu! Nazdar, no vidět, jsme nastali to s Ferrarim a je to opět shake and fidget, splachování. No. Takže spláchneme tuto odpornou hůlku, mám lepší. Počkej, úplně mě pleteš. Doufám. Ano, je tu se mnou i Happy Man. Co myslíš, že Happy je lepší 253 a 763? No to je jedno, protože to splachnu. 508. A nebo 644, ne, tak se nám 464 a 536. Tak dělej, toto, splachnu. Já nevím, jak já vůbec nechápu teďka, no to je jedno, prostě něco splachnu. Tak spláchnem tohleto, co jsem si teď koupil. Tak, ano, dostali jsme na vara, fuj, nechceme. Šetřím si houbičky na to, abych potom mohl otáčet. Čtvrtá a ano, budeme mít třetí. Jdeme na to. Happy si za mě zakraje vůči. A to má a tak jdem na to. Někdo dostal na první no, auru prosím, epickou zbraň. Já už zase šedil za to, že tady vyzerá do prdele. Já už zase třetí. Já budu plokat. Ne, tak. Wow. Já jsem na to taky můžu do arény. Já tady asi utrhnu ten, já tady utrhnu ten počítač ze zdi. Ach jo, zase nějaký šplechtír. Pustý. Já se na to taky vyšplouchnu. Prosím, no nic. Tady mi úkol ještě běží, dobrý. Takže, já se tímto s vámi loučím, takže pa pa, dětičky mé jediné. Teď.